Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jana Šteklová. Omlouvám, já jsem měl říct Šteklová, ne? Šteklová. Jo, Šteklová. Jana Šteklová je mistryně světa v kulturistice. Ano, a ve fitness ještě. A ve fitness ještě. Fitnessáčku. Co říkáte tomu, jak vypadá Rychlý? Myslíte pana Petra Rychlýho? No, Petr Rychlý. Výborně. Ne, dobrý. Ne, tak počkejte. Ale tak vy jste mistryně světa v kulturistice. Ona ta ženská kulturistika už je docela dlouho, ne? Určitě. Jak je to dlouho? Několik desítek let. Vy máte tadyhle ty dva stříbrný ty. Nemám. Tadyhle máte ty dva stříbrný ty a mě to hrozně... Vám to bliká do očí. Na mě to přijde, jak kdyby jste jela s autem a měla dálkáče. Jako osenňuje trošku. Jak do toho svítěj, tak já jako si říkám, proč si to nestlumí. Jo, ale... to mi dobře. No, ale počkejte, a jak jste se k tomu dostala, k té kulturistice? Cesta byla dlouhá, dá se říct, ale... No tak stručně, no. No stručně. Je to čtvrtstoletí v podstatě, kdy jsem se dostala k fitness. A pak to tak nějak jakoby postupovalo pár let, 10 let v podstatě, ale až tak... jsem se dostala k té kulturistice. Jo, než jste dělala fitness, ano, jenom, ano. Pak jste objevila kulturistiku. Já jsem ji objevila už jako předtím, teda říct. Ale pak jste se rozhodla, že se tomu budete věnovat. Tak. Tomu jste se věnovala, získala jste takovýhle titul. To je fantastický, to gratuluju. To děkuju moc. No a pak jste zase se vrátila k fitness? Nebo kulturistiku ještě děláte? Ne, už ne, už ne. Já taky už ne. No. No to pak omrzí, jako no. Dá se říct, jako může být. Jo. No, ale na druhou stranu, tak já pamatuju dobu, kdy jako to byla převratná novinka, že ženy dělají kulturistiku a tak dále. Dneska to žádná novinka není, protože ženy dělají všechno. Ale není to jako příliš velká zátěž třeba pro tu ženu na ten organismus? Já bych řekla, že zátěž je v podstatě všechno. Tam, no je, no. Tam jde jenom, jak se to jakoby člověk obrátí k sobě. No. Že velká zátěž, tak každý samozřejmě... Jako fyzicky myslím. Rozumím, no. Každý snese jinou zátěž. No podívejte se na vás. No je. No je. No a to je naše reprezentační trenérka Zdenka Razímová, což byla taky velmi úspěšná kulturistka své doby. No ale já úplně, já když vidím ty svaly, tak mě úplně bolí tělo. Tohle je z toho mistrovství? Tohle je z mistrovství světa, ale z Itálie. Z Itálie, aha. Jo, ona... špinavý plavky. A tam se hodnotí i ta póza a všechno, jo? Tam jedna z disciplín je porovnání postavy a jedna z disciplín je volná sestava. A dneska ale děláte fitness, ne? Dneska spíš jsem jako, dá říct, nebo se dá říct, jsem spíš jako osobní trenérka. Takže ale budu... fitness, jako, nebo... I kulturistiky, jo. Jo? Mm. No ale jakože lidem individuálně děláte kondici třeba, nebo tak? Tak, to jo? Určitě. Mm. Jakože přijde někdo ze sláblej a... řekne, že je teď v blbým fyzickým stavu. Jo. Někdy i psychickým stavu teda. Dobře, a vy s ním děláte nějaké cvičení? Určitě, se stavím třeba, dejme tomu normálně standardně cvičební plán. No a třeba mu vymyslíte nějakou sestavu takovou? Cvičební, ano. Prosím vás, tak to by mě zajímalo, protože já mám tak trošku od toho Odvárku, on je jako zesláblej teďko. Pane Odvárko, jak je vám? Nohu, on má nohu, něco s nohou. Máte něco na nohu? On jako tím, že má tu nohu, tak celkově mi trošku tak jako chřadne. Na nohu byste... tady sebou nic nemám. Ne, ale že byste mu udělali takovou sestavu. Sestavu na nohu? Ne, sestavu celkovou a jemu to pomůže i s tou nohou, ne? S tou nohou. No. Tak to by musel asi někam jinam. No ne, že byste mu vymyslel takovou sestavu, co má ráno cvičit třeba. Jako rehabilitační. No, ne rehabilitační, co má cvičit, aby byl trošku jako... No to jo, ale když má tu nohu. A to je jedno, tak to bude mít zítra zdravou, že jo. Pane Odvárko, pojďte. Tady paní Jana vám ukáže takový základní cvičení, abyste byl takový jako to. Tohle, jako myslím si, co má pan Odvárka, teď ho bolí noha.
Ale vidíte, jak to umí zakryt, jo? On jde jak tanečník, ale... Takže mám vést pana Odvárku. Jako... Kdybyste mu udělala takovou ranní sestavu, co si pan Odvárka udělá, aby byl v dobrý fyzický kondici, ta noha to odezní samo. Ale co by měl jako ráno, nebo večer, myslíte? Ráno, ne? Vždycky je to lepší ráno. Že jo? Určitě. No, pane Odvárko, co? No, ráno nebo večer? Tak večer, no. Večer. To asi jakomu vyhovuje, no. Ráno nebo večer. No, a takhle, večer, kdy začíná ráno pro vás, pane Odvárko? 6, ne, tak to je brzo, tak večer. No a teďko večer přijde pan Odvárka domů, jako si udělá takhle jako ty svoje povinnosti. Máte nějaké povinnosti doma? Ne, nemám. Ne. A tak jako pověsí si kabát, jo, trošku si poškrábe tu nohu, nebo co, a teď už se může věnovat cvičení. Tak co byste, paní Janom, jako čím byste začala? Já bych určitě začala nejdřív hlubokým nádechem. Pane Odvárko, pojďte. Tak nebo si, chcete se také dívat? Jak se budeme dívat? No takhle třeba. Takhle, buďte k ní zdvořilej, ona má strašnou sílu. No, bo tady, když vám ji natáhne, ale tak je. Buďte takhle proti sobě. Jak jsem říkala, nádech. Nádech, pane Odvárko. Napnutí ruce, dlaně dovnitř. A výdech. Výdech? A ještě jednou nádech. A výdech. Pak nohy od sebe. Počkejte, trošku míň, tak. Ta muzika je jako dobrá. Je dobrá, že jo? Jo, tam se jako zahadě. Jo, a otočka. Třeba. Dobrý cvičení. No. Ano, výborně, na špičce, takhle, jo. Jde! Jo, dobrý je to, jo. A trošku latino. Latina! A latino. Výborně, super. A znova. Jo, takže tohle to začíná bavit, ale to. No, výborný. Tak, a počkejte teďko. Dobrý, tohle je výborný, takže jsem cvičil pan, celý mládí, jestli ale... Jestli můžu poprosit, no, pardon. Ale... nějaký takovej cvik. Jo, tohle bylo málo cvik. No, tohle bylo dobrý, jo, jako... Už si zítra zacvičím ráno zase, ale... Takový jsem myslel něco na té žíněnce, co je takový jako... Když tady máme žíněnku, tak aby se držela stále takový ty doby lehce před. No. Takže si můžu... Zamotala hlava trošku. No tak. No, jo. Tak dobře. Pojďte, já vás podržím. Jo. No. Ona vám dá záchranu. Já vás podržím. Můžeme to zkusit jako technikou velmi pomalou. No. A já vám tam jako pomůžu. No a tady jo. Paní Jana vás povede. Uh-huh. No. Jo, tak pojďme do podřepu. Už tak ho vemte za nohu už teď. A... Takže pojďme do podřepu. Do podřepu. Nebojte se. Pane Odvárko, nebuďte nervózní, nic se vám nestane. A když jo, tak hned jsme ve špitále. Takže pojďme do podřepu. Do podřepu. Nedělejte to není podřep. A nedělejte si z toho takový drama takhle. Jemně. Lidu. Jemně. Jenom kotoulek a jdeme dál. No. Takže ruce na žněnku. Zabalím hlavu na hrudník a otočím. Tak. Výborně. No vidíte, on je takový stuhlý a hned je lepší. No, teďko. Je to lepší. Je to lepší. Myslím se, tohle to vám nevadí třeba? Ono to vadí vám, mě to nevadí. No, ne, vy to nevidíte? Ne. Já když ne. Mám třeba ospalky, jak je vidím. Nebo si jim si... Ale ono tohle je dál, jako.
Ne, to je tak jakoby přesně vyměřený tak, aby mi to nevadilo, abych třeba jo, nekoukala tím. No dobře, způsobem. Ale když vám na to tak někdo posvítí, tak sám to může odrážet do oka. To je možný, to ještě nikdo neskusil, tak nevím. Ne. Ale zase to, a taky je to zase lepší třeba v noci jste líbí vidět. To, odrazky, jako odrazky. Že to je vlastně bezpečnostní. Na silnici já nemusím mít ty bezpečnostní pásky, já mám odrazky. A na to jste si přišla sama? Hmm. Jo, a já jsem to viděla u jedné pokladní v Lidlu. Jste to viděla? Ne, opravdu. A mně se vždycky takhle líbily ty piercingy a tetování a to. A když jsem v tom byla jakoby velmi skromná. Jo, ty taky, když si malou na záda všechno. A tohle jsem viděla právě u té jedné paní, stála jsem třeba čtvrtá v řadě, jak jsem měla dost času si to prohlídnout. Ano. A já jsem říkala, to je takový jako netradiční a nestandardní místo na piercing. Já říkám, je to i takový, jako že to ten obličej, teda jsem si do dneška myslela, že neruší. Nebo to neruší. Jo, jo. Ale vypadá to, jako, jak jsem vám říkal, trošku, jako, kdyby proti mě jelo něco. Ale to taky tak, může být tím, že tady se na to svítí. Tak je možný, no. No, rozhodně bych nepředjížděl teď. Ale děkuju za inspiraci. Jo, Jana děkuju. Šteklová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.